v Jablonecké sportovní hale. Na úvod bych předal slovo panu místostarostovi, aby nás tady jménem města Javorníku přivítal. Já děkuji, dovolte mi, abych vás všechny přivítal zde ve sportovní hale za město Javorník. Vám všem popřál příjemně strávené páteční dopoledne nebo páteční den, protože je vás tady spoustu týmů, takže zápasy asi budou na další dobu. Velká poděkování, velká pokora a vám všechny přeji krásný den Javorníku. Děkuji. Děkuji za úvodní slovo, že bych dala a děkuji, že se nás vypadlo do zatím, kde nám jsme vzal. Děcka, běžte bokem. Běžte bokem. Hej, kovy. Otáčej. Vidně hraj Gabal, hej, ona hraj dobře na hol. Oni to. Hej, vše. Ondro, tam ho doplň! Ver balón.